Takže ahoj, já jsem Maki a dnes je tu se mnou Venda. Čau. A dnes si spolu zahrajem Super Hero Tycoon v Robloxu. A první díl jsme točili k Vendovi, co jsme točili předtím, a když tak je to v popisku videa. Jo. Takže my jsme tady jako během toho, než já jsem se konečně rozmluvila, takže jsme tady jako trochu vydělávali víc. Jejda, já jsem trošičku něco koupil teďko. Co jsi koupil? Grappling hook. A co to je? Počkej, možná, že mě to může přitáhnout. Jo, to je takový ten přitahovač, že má takový jo. Co. A já se k tomu přitáhnu, jo. To je super. Já rovnou můžu koupit hned druhej. Jo. Protože jsme tady, že jo, než jsme to připravili, než já jsem začala mluvit normálně, tak se nám vydělalo více peněz. Ale tak, tím líp pro nás. Počkej, ty už máš ten další? Jo. Ne. Ty na ní nemáš? 28, mám 20, jenom protože jsem koupil tam tu věc, že jo. Jo. Omylil jsem na to skočil, že jo. Smula, že? Kolik se mu na to stojí? No 6 právě, to je přesně to, co bych potřeboval. Jo, těch 6000, jo, jasně. No, právě. Já super. Si už koupím. No, to se stane prostě občas, když začínáte. No. Tak jo, zase, už jsme koupili druhou, nebo začáteční stěnu, takže jsem zase dál než Venda. Bože, počkej, ty už tam další dropper nemáš, nebo máš ještě něco? Ještě jeden, za 32. Tak super. Za 32, takže se nám splní peníze. Budu vydělávat více? Jo. Oh, je kurďa, já to teďka taky koupu. Super, takže tím pádem jsme na stejno. Skoro. Ježíš, co to je? To je... Co to je? To je nějaký syrup, ne? No to... Ne. Možná to můžeme potom házet, až si vypnu ten... Počkej, tak si vypnu pesiv a zkusíme to. Můžeme zkusit? Počkej. Ukaž to, počkej, já potřebuji taky to sebrat. A, šup. Ne, nemůžu. A můžeš s tím mlátit? Jo, můžeš se s tím... Oh, otočit! Jdem někoho zmlátit, pojď. Počkej, jo, tak jo. Teď máme třeba nějakýho vyzývatele, nějaký tady chodí s ohnivým mečem. Pojď, jdem ho zmlátit. Vyzývatele. Hele. Aha. Jo. Tak to je celkem na houby. Celkem docela dost silný chlápek, on má možná... On má už na třetí patro, tak se ani nedivím. Tak to je trapný. On má třetí patro, takže on už je docela dál než my. Nevadím. Hold. Prohráli jsme. A možná ani někoho jiného, počkej, nějaký druhý sem jde. Je, zase... Já to dala znova, odsaz. Hele, jída. Někdo nám tady běhá, ne? Jo, už je mrtvý, ale někdo tady má ty laserový oči. Jo, viděla jsem. Co to je? Kaž, kde seš, tady. Nikam utek zase. Tak, dobrý. A jeda, Thanos. Už zase. Jo, Tak nevylejzat hlavně, jo? Jo, zrhám. Takže dobře, 32 tisíc. Ty máš kolik? Jo. 25. 25. Ještě potřebuji, ne, ještě potřebuji 7 tisíc na poslední dropper. Ale no tak. Žádný ale no tak. Kup to, něco nee. Kup. Až mám dostatek peněz taky. Jo, ty už čekáš taky na ten poslední. No. Tak. Ne, jako že bych ho chtěl mít dřív. Žádný už, takový. Už ho můžeš za chviličku mít, žádný jo. Žádný takový. Já ještě 5 táců musím teďko našetřit. Ty už máš, no ty už ho máš skoro. Ha, už je mám. Ukaž, jak vypadá. Taky, no taky větší, ale super. No, jo. Je, nech si to zase postaví. Já ani nemám tu stěnu, že jo. Trafný, co? Nech mě. A dobrý, už mám dropper, to je hlavní. Sakra. Já se šetřím na druhou stěnu. Na okýnka. To je hrozný lidi. A tady máme za 25. To nevím, co bude. Kde? 25? Až to? Co to je? Tady. Tertiary room weapon. Nějaká zbraň asi. Tak doufám, že už bude lepší, než co už máme takhle. Co už máme. Uvidíme, no. Hej, tak koukám, že toho tane se za chvilku zabijou. A je mrtvej. Oh, rychle sebrat! Dělej, seber to! Oni mi to seberou před očima. Sakra. A podle mě oni zase budou... zabít. Já nemám zbraň. Sakra, no. Podle mě zase budou padat ty kosky, takže... Jo, to je možný. Bylo fajn. Aspoň v tom musíme doufat. Počkej, tak asi tady kvůli tobě ty zbraně vezmu. Je, ty jsi mi to vzal. Přesně tak.
Tak jo. Kdyby náhodou. Já už asi budu mít na, aha, na další, na okýnka. Já mám na první stěnu, díky bohu za to. Aspoň něco. A má, budu mít v podstatě i na druhou. 3-2-1 mám to. Sakra. Nice. Ne. A ty máš už, přijdete nějaký upgrade a další bylo za 21 tisíc už. Ne, ty jsi stejně jako já. Ale mám víc peněz. No, já mám 4, no, mám 15. Máme za 21. To tím, že ona teď byla deal. Jo, ona se připojila. Ne. A jo, jo, jsi sama říkala, že budeš mít možná víc, trošku. Budeš mít víc peněz, no. Takže, no. A už bude mít na další. Už máš zase další. Hrozně. Jedem černou stěnu, jsme tam dali. Trapný. Venoučku, kde seš? Tam. Tam slyším ten blazer. Co si tam potom ty můžeš koupit, teď koukám. Ještě furt další? Mhm. Já už myslel, že patro, to je škoda. Smůla. Máš to pěkně trapný, jako. Já vím, že jsem trapná, já za to nemůžu. Já už mám další stěnu. Máme to vadit? Jo. Sakra. Ne, ale uvidíme, ti už to chvilku budeš mít za nějakých 10 táců, takže... Jo, snad to bude rychlý, no. Cajku. Já nevím, já bych šel možná ven trošku fartit. Pojďem, jdem to zkusit. Tak jdem ven. Kat, jenom kudy musím má... Musíš no, dolů. Bohužel. Už nemůžeš skákat. A co je tady? Tureta. To si pak můžem koupit, za 200? No. Za 200? Za 200 robuxů. Extra tureta. Hm. Nebudu utrácet. No, dobře. Já nevím. Tamhle nějaký ti lidi se fajtí. Možná vem si meč a jdem po nich. Mám meč. Aha, pojď. Jo, dobrý, tě se zabila na jeden úder. Tam toho? Jo. Možná tady toho můžeme zabít. Šup, ne? Kam zmizela? Jo, já ho zabila. Pojď, aha. Tak mě asi zabila spíš ta bariéra. Jo. S taky myslím, no. Stane se. Nevadí. Ty nějaký dva se furt honí před náma. Nebaj se, honí. Ano. Kej, někdo! Proč? Proto. Trapný. Co tam tam? Než mám tak na něj kašlu. Já už mám penízky. Nahoru. Počkej, proč tam někoho máme? Proč tam na tom běhá někdo? A jo. Hej, jak se tam dostal? Počkej, pojď po něm, on nemůže utéct v tamtuť. Hej, ale jak se tam dostal? Vůbec nevím. Aha. On má nějaký boty. Skákací? Jo. Aha. Haha. Dobrý, zabil jsem ho. Kolik máš peněz? Já jsem akorát koupila. Aha, škoda. Já jsem se chtěl zrovna jako pochlubit, že mám víc peněz jako ty, ale bohužel no. Asi nemám. Smule. Co jsi teď teda dál? A už máš třetí patro. Už máme třetí patro, tak to mi už chybí pár tisíc, že? Jak? Ano, hej, proč pět. Máš tolik? Jdi to jenom o trochu, o 10. Není. O 12. No. To je hodně. Hrozný. Ještě 2000. Chceš koupit teď tu zbraň? Ne. Ha, mám to. Tak kup to patro. Když ti musíš ty stejně to, no, ty floorlighty a všechny za možný. Midster za 38. To jdem zabíjet? Jako asi jinak to nevidím. Protože, já nevím, mně přijde, že fakt z toho zabíjení fakt se získávají nějaký prachy. Protože vždycky, když se vrátíme, tak to máme celkem dost. Tam jdem. Tamhle. Pane, nikoho nevidím. Tamhle cápek nějaký předu. No. Tady nám běhá jeden. Aha, mě zabil laserem. Ha, já ho zabil. Pozor, tady nějaký cápek. Ha, super. Dobrý. Už mám 31, hej. Pozor, tady tohle. Jo, tak on má nějakou speciální zbraň. Má... No, má jako super zbraň, no. Já ho zabila? Já ne. Jo. On tebe asi ji nevytáhl, já nevím. Jo, měl jí. Teď se zabila teďka dva.
A tohle jako co? Zajímavý. No, já jsem si koupil tady další patro taky. A mám ještě 9 táců. A peníze ti to asi nedává, kde jsme tam? Jo, myslím, že právě že dalo docela dost. Teda mě se to nezdalo, jako kolik lidí zabilo, tak se mi to vůbec, ale vůbec nezdalo. Aha, další. Tak zabije a jdu kupovat. Čekej, fajtíme. Yes, je po něm, mám 15 000 teďko. Jo, ty už máš taky tu stěnu. Je úplně smutná, ne? Pojď sem. Je, peníze. Co, kde? Jako férou, slyším na ty peníze. Jo, kde jsou? Vezmu si nějaký zbraně a jdem pro ty prachy. Hej, tam jsou i nějaký zelený. No právě, já vůbec nevím, co oni dělají. Ne, on mi to sebere. Žlutý jsou normálky, nebo já nevím. On mi to zelený sebral. Hajzlík, já vím. Jo, on ještě žlutý. Tak, tady jsem se jednou zabil teďko, ne? Dobrý, je po něm. Ježiš, já už jsem u toho, oni mi to vezmou. Hajzlíci, zabijou. Toho. Já jsem tě pomstil, zabil jsem ho. O, děkuji. Ty jsi tak hodný. Já vím, jsem tak šlechetný. Ne, nejsem, já vím. Já už mám penízky. Já už taky. Koukám, že 33 000, takže mi v podstatě to můžeme udělat. Veď? Mhm. Počkej, ty už jsi kupoval ty floorlighty? Ne. Ty už mám. Já ne, já mám zase schody. Ne. A máme tady lidi. Ježíš, nějaký fabul zase. Moje sudo jako... Ah, zabral jsem ho. Je po něm? Je po něm dobrý. Všem. Byla fuška. Mám jenom 18. No a tady nahoře za 40. Ježišmarja, to je moc. Tady máme zase něco za 28. Nějaká zbraň. A tady máme za 32. Další konvejer, no. Jo. To je zase ta lajna. Ahoj, vpupí na hlas víc. Ještě si věřu tady hlasevky. Ale ty spíš jako, že i šeptáš až. No, já si nedělám srandu. No, tak takhle, no tohle. Co kecáš? Jo. Ne. Mluv normálně, teďko řekni něco. No. Tak takhle mluv. A když takhle mluvím. Jo, jsi hluchej. Pak ukážu tohleto. A mluv mi nahlas, teďko řekni. No. Tohle takhle mluvíš normálně, lásko. Ne. No. Tak já můžu koupit konečně ty světla. Ty už mám. Já ne, já jsem si koupila schody předtím. Na ty schody furt ještě nemůžu mít, mám 36. Trapný. Ale počkej, 3, 2, 1. Můžu to mít. Mám to. Takže už můžu konečně nahoru. Jsi mohl i předtím, přes ty moje? To mě nenapadlo do hajzlu. Jsem mohl mít konvejr Nemohl. Tohleto? Ne. No. To by se ti neukázalo. Takže to tady nebylo? Ne. Aha. Já jsem doufal, že kdybych třeba šel díky... Ty to hraješ... Tohleto hraješ takovou dobu. Ale já hraju jenom pro sebe. No to je jedno. Já ve dvou jsem to skoro nehrál. No, moc krát jsem to nehrál takhle. Ach jo. No, ale fakt tady jako jsou teda celkem dost velký částky, jako. A dneska je rozhled. Jako těch 32. Ale 32 tisíc není tolik. No, není. Oproti tomu, že tady máte za 40 tisíc nějaký stěny, to je fajn. Sakra, já ho chtěl zabít. On má motorku. Motorku? Aha. Jsi možná koupil. Mhm, teďka akorát. To je zajímavý. Že asi každý má něco jinýho. Ježišmarja, co to bylo? Viděli jste to? Co tam bylo? Majitel ten týpek začal točit a byl ohnivej. Oh.
Hej, já ho zabila. A jo, už to vidím, jak tam jo, viděl jste? Jak Magor. No. Zajímavé. Velmi zajímavé. No. Ale aby se neřeklo, já si jdu koupit už konečně ten konvejer. Budu ho mít dřív jak ty. To je tohle ten? Dej to, no. Tohle to, jak u toho stojíš, tohle to. Už to mám. Sakra. Já si to musela přečíst. Nenachytala se, škoda je to. A mám furt víc peněz, takže budu mít dřív všechno. A... všechno budu mít dřív. Hrozný. A nějaký sebou, jo. Aha, už je mrtvý. To asi nedává. Už je mrtvý. Tak super, dobře, zmýlil jsem se v tobě. To já si myslím. Ježiš, proč do mě střílíš? Do tebe, já jsem střílel do něj. Aha, takže do mě. Tak vypadalo. Nevadí. Já ještě nemůžu. Možná, malinko. Ne. Já to věděla. Tak já si můžu zase koupit první ten dropper. Ne. Venda nám před chvilku tady umřel, tady na místě, takhle, tady. No, jsem tady. Od tam někdo zabil a vedle něho jsem stála já a ten mě nechal. No, prostě utek. Spabělec. Takže ok, já už taky koupil ten dropper. Ježíš, to zase trvá, než si to postaví. Já koukám, vidíte, že to? Další je za 40 tisíc. To je pěkně na prd. Já mám půlku. Podle toho, kolik bude dávat tenhle ten dropper. A jo, to vypadá, že dává hodně. Jo? No. Celkem to ale jede. A to... Celkem to je fajn. Vypadalo to, že jo, tak za chvilku už to zase bude mít na šestým. Ještě 13, co vendo? Jak se ti tady líbí? A tak celkem pohoda. Koukám ti do očí. Teď slyším furt ten laser, ne? Koukám tam. Ti do očí. Do tvých očí. Sakra. To není moc dobrý. No. Já můžu koupit zbraň, ale tak... Ne, počkám se těch 5000, abych jel na ten nový dropper. A pak když tak si už koupíme tu novou zbraň. Ještě nám chybí 2000, 1000 a máme to. Zohlavně zjeví, jaká bude ta nová zbraň. Jo, to stojí kolik? 28? Jo. Jo, 28. Tak to doufám, že budu mít taky brzo. Hej, ten je zelený, koukej na to. Nějaký uránový, ne? Jak se jmenuje? Jedu taky. Unoptanium. Musíme skočit. A dobře vypadá. Ukaž, počkej, že jedem? Jo, tak jedem. Taky si jel. Jo. No, pohoda. Co taky ty začátky, když o tom nevíš ještě, pak to zjistíš, že? Co, že to jezdí? Jo. Já to věděla. Aha, škoda. Nevadí. No, já už mám taky. Dropper. Jsem lepší. Ne. Tak jo, jako potom tu zbraň. Mhm. Za chvilku to budeš mít, že jo? Jo, ještě nějakých 7000 přibližně. To bude celkem v pohodě. Že to? A no, možná i tu zbraň můžeme potom vyzkoušet proti někomu. Mohli bychom. Jakýmu hajzdíkovi. Mohli bychom. Hej, tam a ten lítal. Viděli jste to. A jo. To má ten grappling asi. Jo, tohle je roztomilý. To uskáče. Můžeš ji koupit? Jo, kup to. Jdu na to. Co to bude? Já vím, co to je. Co to je? Magic carpet. Pojď, vezmeš si to a můžeš s tím lítat. Máme, ťukni a můžeš lítat. Ježišmarja. Počkej, ťukni. Ježiši, co to je? A čím, jak se s tím hraje? Jo. Má jenom lítáš, nic víc. Trochu se to zaseká. A můžu jenom takhle být? Jo. Hustý. A zdrhej. Sakra. Ťukni to, ťuk. A lítáš. A změň si zbraň. Měním. A tím to jakoby... Ty už můžeš taky. No tak jo, tak já to koupím. Uvidíme, co tam budu mít. Počkejte, ten meč, co tady se s ním vždycky točil, celý hořel, ne? Je to možný, zkusil. Jo. Tam jsem chvíli počkat, než se to zase načte. Jo, je to ten meč. Jo. Tak schválně, já to jdu rovnou vyzkoušet na někoho.
kolik potřebujete? 40. Haha, už tady jsou. Deseš, a deseš. První mrtvej. Deseš, tam. Druhý mrtvej, super. Nice. Ty docela to jede. Co to bylo? Kam jsem to vyletěl? Jo, když klikneš dvakrát, tak jdeš, tak se pošoupneš dopředu. Maki, kde to jsem? Kde seš? Vímat si, že někde úplně na obloze, ono někde tamhle. Tamhle je. Je na tam hlavu. Já fakt nevím, co se jako stalo. Kde jsi? Já jsem se bugnul. Joha. Tady se někde zasek, venda. Tady někde se zasek. Tak já dám 10 charakter. Protože nějak to asi nejde. Nevadí. Já zkus zabíjet hlavně. Máš 50 tisíc, víš o tom? Jo, ale. Možná ty z té bedny, ne? Ne, já jsem žádnou zatím nesebral, ale proč to nejde? Já ji chci. Proč to nejde? Vůbec nevím. Nějaký divný. Z toho můžu jako jenom šoupat. Divný. Kdeže jsme? Do flash? Tady jsme. Takže nemluvíš potichu. Tam to bylo. Jo, teďka jo. No. Ale já už můžu další dropper. Budu mít dřív jak ty. Nebude. Počkej, kde je? Jo, až nahoru. Aha. Jsem se zasekla. Ale dobrý, hele, ale mám ho. Mám už se mi tady staví nějaký molten dropper. Mhm. Takovýhle hnědej. Ukáž, počkej. To už, mě už se taky staví, ale pomalu, ty už ho máš. Jo. O, hustý. Tak nikam jedeš. On se ještě furt staví, když jste tak pomalý. Jako já, měl by to urychlet. A jako nevím, proč se tak pomalu staví. No nevadí, já můžu koupit druhou zbraň. Ký koupíme? Co to bude? Vendo, můžeš zkoušet nějaký. Oho! Kuše. Kejte, jak se smí. Promiň, zkus to. Kde je nějaký člověk, který? Oho! Teda nevím, jestli se trefuju, střílí to hezky. To je hlavní. Ukáž se, taky zkusím. Bum. Ukáž kuše proti někomu. A já vzal tu. On vzal tu bednu, jak jsem na ní předtím stál. Tamhle cápek. Aha, Thanos. Tak možná už by to šlo líp ho zabít. Můžem kde to zkusit. Tamhle. Tak pojdem proti němu. Já budu střílet z dálky. Jo, tak střílet z dálky, já si vezmu tady ten meč a jdu se ho zkusit nějak jakoby zničit, nebo aspoň mu uškodit. Uvidíme, jak to dopadne. Mhm. Schválně, ubírám mu něco, možná. Co? Co to bylo? Najednou nějaký temno. To udělal ale on. On byl nějaký něco jak strom, to tak vypadalo. No, jdem blíž. Stůj. Ještě mi tak napadlo, že bychom možná mohli koupit ty zbraně, co máme dole. Já už ji koupím. Uvidíme, co se nám tady spavne. Oh, brokovnice. Kde, co? Hele, já mám brokovnici. Jo, to je nahoře. To je to první patro, co jsme stavili. No. Tak tam, ještě něco tam máme ještě jednu jako zbraň, že můžeš koupit. A jo, čekaj, jo. Tak jsem tam koupil brokovnici. Jak to tam taky koupit? Co to bude? Nějaká pistolka. Vypadá to, tak uvidíme. Ty máš co? Brokovnici. To nechci. Nechceš brokovničku? Nechci. No to nedělá žádný zvuky. Ano, se tam. Docela divný jako. No, koukám, že další aquadropry za 55, který já už můžu koupit, takže super. Jak to, že já ho nemůžu koupit? Protože ty jsi kupoval nějaký ještě věci. Ty jsi koupil tu zbraň a já jsem ji nekoupil. Já jsem si koupil radši dropper. Jo. Tím vlastně. Pádem bych tě mohl dohnat. O jednu zbraň jsem si koupila navíc. No. Ale možná tě dohoženu, což jsem rád. Ale jenom možná. Určitě. Tak už mi chybí tak jenom trochu, 4000, jdem na to. Šup, 2000 a mám to. Super. Takže jsem zase dál. Nejseš, já jsem dál, protože už to mám skoro postavený.
Ne, já mám tady. A to nikoho nezajímá. A ty ještě nemáš. Nikoho nezajímá. Je jo. Smůla. Je jo. Že to asi 40 je strašně moc. Co tady? Jo, on je tamhle, tak já jdu střílet. Můžu myslíš, že tou brokovnicí střílet do dálky? Jo. Ne, z brokovnicí ne. Ubírám mu, ale. Nevím. Ty broky okolo mě všude. A nic to nedělá. Sakra, on už je vevnitř. Tak ho tam nech, aspoň je vyzabí. Užijou si aspoň. Přítomnost Thanose, kdo by to chtěl. Nemá cenu. No, teď můžeš mít střelu. Indak, asi myslím, že asi jenom koupíme ten poslední Erd. Mm-hmm. A pak to asi už ukončíme. Já mi to uložím, pokud bych chtěl pokračování, tak ať to řeknou třeba. Mm-hmm. A konec, protože už to má 30 minut, mm-hmm. Tak stříháme. Okay. Hele, já už mám dostatek peněz, takže já to jdu koupit. Já ještě musím chvilku počkat. Už to staví hezky. A počkej, teď jsou ty bedničky, ne? Bedničky. Tak se ne, nespavnuli se. No já vím, že minule se přece spavnuli ty, oni tam mají na tom. Vidíš to? Kde seš? Tamhle vidíš, jak je mají na tom. A jo. A kašlem na to. Proč to nemáme i my? Já stejně nevím za ty diamanty, co bychom získali. No taky ne, ale jsou to diamanty. Jo, tenhle ten vypadá taky hodně dobře a já si už taky můžu koupit. Kup si ho. Si ho koupíme. Ale to vypadá fajn tenhle. Fakt vypadá jako hezky. Tak jako vánoční tato řada, tak vám přijde trochu. Vánoční? No, že je to takový jako svítivý. Jo, takhle. Takový, jak vánoční stromeček, jo? Jo. OK. No, tak jo. Počkáme, jak se to postaví, ale uvidíme, kolik budeme se dostávat za to. Aha. Urča. Ale já už můžu stěnu. Ne. Ty, ale jsem rád, že ty jsi tam koupila tam tu věc od té doby a úplně jsem rychlejc jak na tom. Tak jo, tak já ještě počkám na těch 40 tisíc, což to mám za chvilku a asi to ukončíme. Protože to je, už natáčíme fakt dlouho. To bylo skoro půl hodiny, no. A takže to. Tak jo, máme stěnu a pro tohle video asi bude všechno. Kdyby se vám to líbilo, tak like a kdyby se chtěli další díl, tak stačí napsat do komentáře a s Vendou to určitě natočíme. Jo, z tohohle uvidíme. Tak jo, mějte se a ahoj! Čus!